Jsou tam delfínci? No, povykládej. Jsou tam delfínci aký? Co? Jsou tam? Jsou tam delfínci? No. Co to pískáš? No, povykládej. Jo. A co ještě povíš? A. No, a ještě něco povykládáš? No honem. Honem, honem. No jo. No. Tak si vykládáš s delfínkama, jo? Tak si vykládáš? No teda. Takový šťastný jsi? Jo, až tak, teda. No. No jo. To je štěstí. No. Co? Co? Co, sluníčko? Poslouchají tě? Jo. Tak se směješ na delfínky? Tak ty se směješ na delfínky? Jo. To je sranda. No to je teda sranda. To je taková sranda, Akilku. To je taková sranda? Jo. Jo. No to je sranda. To je sranda. Jo. To je sranda teda. No. Taková sranda to je s těma delfínkama tam. Jo. Taková sranda to je s delfínkama. Jo. No teda. No teda. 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 No. Taková sranda, jo. Taková sranda to je. No, ty se propadneš. Propadneš se, jak bouchneš těma nožičkama. No. Sranda, jo, taková. Jo, no teda. Tak si s ním mám vykládat, jo. Jo, teda. A co ještě povykládáš, Aki? Co? No pověz. Jo. No co? Co? Co povykládáš? Jo. A kdo půjde na bříško, co, Aki? Kdo bude cvičit na bříško? Pás koníčky. Kdo bude, Akilek? No, až půjdeme pás koníčky. Nemáš čas? Nemáš čas ty tam? Halo, pane. Halo. Aki. Půjdeme pás koníčky? Co povíš? Jo? A kuku. Už jsme na to přišli. Už je tam kamera.